lidi, dneska vám ukážu nějaký mý šperky. Takže my můžeme jít na to. Tady takovýhle, a se zrcátkem. Jo. Takovou jakoby na šperky, šperkovnici, a rovnou i se zrcátkem, což je super teda. A dneska vám teda všechny ukážu, starý mať a i budou tam i různé ty šperky a i hodinky a tak prostě. Různý věci, no, a my jdeme na to. Takže takovýhle mám první hodinky. Jsou, dá se říct, ne dědičný, ale máme prostě po mamce nebo mamka mi je dala spíš, takže takovýhle vypadají. Takže mám pak tady takovýhle hodinky s unicornem, ty jsem chodila do školy, ale teď někdy i do školy budu nosit svoje normální chytré hodinky. Je to úplně šperk, ale mám tady takovýhle přívěsek, teda pověsím si to na krk jako takový přívěšek a to bylo mi hezký, dala mi to babička, protože jsem se jí, babičce jsem se teda zeptala, jestli mi to hledá a dala, takže moc děkuji. Teda vypadá růžový kamínek takový. A my jdeme tady na to, co je v tady téhle šperkovnici. Nebo vám prostě ukážu všechny mý šperky. Takže my jdeme na to. Nějaké jsou tam normální náramky a tak prostě, takže nemusí to být úplně zhruba šperky. Takže nevím, jestli je to úplně šperk, ale ten takovýhle náramek s červenými kuličkami je velmi hezký a praktický. Teda vypadá. Takovýhle kulečky. Teda už ukázali, plus ještě tak tohle. A teď jdeme na další, co je v tomhle. Další věc je to, co mývala mamka moje a máme to teda. Jsou to teda tyhle náušnice, jsou velmi hezký. Takový se srdíčkama, s růžovými a diamantkama. Určitě si je někdy dám, spíš jak budu starší trochu. Teda uvidím, no a jdeme dále. A u těch náušnic, tak tady mám náušnice další, který mi dala moje mamka celá. Tak byla asi mladší, nevím. Takhle teda vypadají, jsou velmi hezký. Teda vypadají. Určitě jak budu starší, možná i teď nevím přesně, je budu nosit. Jdeme dále a dále to bude takový hezký prstýnek, zase který mi dala mamka, jo, ona ho mývala, nosila. Takhle teda vypadá, je takový hezký černý, s černýma kamínkama teda. Takhle teda vypadá. Víte, co mi dala mamka, to je tentokrát už ne náušnice a ne prstýnek, ale tentokrát to je náramek. Takže vypadá teda takhle, je takový, dá se říct, barevný. Takovýma kuličkama, tady má takové zapínání. Sem je trochu veliký, jak vidíte, už mi ani spadává. Prostě hodně se mi líbí, sice je veliký, ale je velmi pěkný. Další věc je náramek, to mi nedala tentokrát mamka, už nevím, kdo mi to dal přesně. Přesně tady tenhle, ten krásný náramek. Se sluníčkama a s modrýma kamínkama. Tak. Číslo teda náušnice, nevím, kdo mi je přesně dal, já lidi, já už to tak nepamatuju, že to docela asi dávno, nevím přesně. Jsou to ale tady tyhle ty krásné náušničky. Takovýhle barevný, hezký. Tady je takový do, spíš do tmavší růžové. Na kameře to vypadá trochu jako červená, ale je to fakt, tady je to růžová, vidím. No. A tady je takováhle světlounka. A takhle teda vypadají. Jsou velmi pěkný a jdeme dál. Je tenhle náramek, ale zjistila jsem, že teď je, že je rozbitý a vypadá i, že by mi byl i malý. Takže ten je teda rozbitý, no. Další je tady takovýhle krásný kamínkovaný nádherný náramek. Už se tady pletu prostě s náhrdelníkem, no. Takhle teda vypadá, je velmi krásný a jdeme dál. Už to máme teda náhrdelník, vypadá teda takhle, takový růžový s perličkami. Vypadá mega krásně a takhle teda vypadá. Další je tenhle prstýnek, který má, myslím, z naší dovolené v Itálii. Je takovýhle, dá se říct, květinka. Je velmi krásný a takhle teda vypadá. Další je teda tenhle prstýnek, je taky velmi krásný. Takovýhle tři diamantky, teď ale fakt nevím, od koho to mám, možná zase od mamky, já fakt nevím.
to teda vypadá. Už je tady tenhle náramek teda, který má tady takovýhle, dá se říct, ruky. A to je takovýhle, myslím, mi ho dala teda mamku. Pak jsou tady takovýhle malinký ručky, takovýhle krásný diamantky, korálky. A takhle teda vypadá. Další věc, nebo šperk, je takovýhle náramek, který mám hodně ráda. Dala mi ho moje kámoška a takhle teda vypadá. Takže takhle teda vypadá, jsou tam takovýhle kostičky hezký, barevný a takhle teda vypadá. Tady mám tady tyhle ty takovýhle krásný náušničky s takovýma diamantíkama, myslím, to mám zase od mamky, takhle velmi krásný jsou a my jdeme dále. Jenom jak jsem byla malá, tak jsme hodně cestovali vlakem a tam jak jsou různé nástupiště, jezdili jsme často za tetou a tam jak jsou takový různý obchody nějak na těch nástupištích, tak jsem si tam koupila takovou sadu, bylo to z My Little Pony, jak jsem byla malá, tak jsem milovala úplně My Little Pony, nevím proč. A tam byla taková trulička, kde byly na tom ponice a takovýhle přívěšek klíčky. A tam se to prostě normálně otevřel tímhle klíčkem a do toho si mohl něco dát a pak to normálně zase zamknout. A takhle to teda vypadá. A jdeme dále. Takže další jsou tady tyhle kostkované náušnice, které mají takovýhle krásný diamantíky. Už to nebudu dál rozebírat, ale budu to jen ukazovat, protože už fakt to trvá dlouho a nechci, aby to zase trvalo úplně moc dlouho, takže udělám toho prostě, že vám jen ukážu věci a pojmenuji a nic o tom nebudu dál říkat nebo tak. A prostě to jen ukážu. Takže my jdeme na to teda. Diskový náramek. Srdíčkové náušnice. Metr čpětivé. Jak takovýhle, ale takhle. Andílka. Modelník z korálku. Dřený náramek. Řetěz, nevím, co to je. Nárdelník se srdíčkem. Tený náramky. Náušnice. A náramky, tyhle dva pletený náramky, náušničky, mi dala mamka a prstýnek s ještěrkou. To je teda konec dnešního videa, pokud vám tohle docela dlouhé video líbilo, můžete dát like.